Jde to vidět? Natlačíš? Natlačíš se? Natlačíš? Jo. Dobře. Jdu chytat ty prcky dva. Oni jsou oba dva ještě tam. Danek, smí se. Natočil jste už jednou toho Lukáše? Už projel? Jo, už projel. Bere pistol. Hraň bere pistol a chce všechny zabít asi. Tak teď si ho nabíj. Ano. Lukášku, jezdí. Ještě že umím brzdit. Už bych tam nechtěla. No to on tam je pořád. Lukáš to jezdí, tak ho natáčej. Hromadná bouračka. Jo, a já mám půl. Hele, je tam hromadná bouračka, musíš se přidat. Přidej se, rychle, jedem. Pojď, já upočím. Jedem. Ona chce se napít. To jsou úplně všechny bouračky. Aďo, už to nestihla. První přijíždí. Druhý přijíždí. Hej, to máš třetí. Tady se obrátí. Třetí nejede. A jede malý. Čtvrtý, pátý jede. Tak se vrátí. Jak je to? Jedem. Nedávej přednost. Už je na tom závodě. Přednost se nedává. To do mě povinný. Na Skype si to dej. Je jedno. A nebo na Asku taky. Proč to pozadí? Hej, já se jdu na oběd, nebudem hlát. Ještě nevím. Zabiju. Tam je teďka zahodíš. Ty se natočila auto? Tak lidák. Co děláš, Lukáš? A to tady frontu jakože. Tak. Jedem! Lukášku, ne? Lukášku, jeď! Luky, jeď! Tome, dej tu pušku tam. A tam běž, tam. Jedem! Jedem! Ale takhle si musíš vezmout to. Jo. Tak kam to dá?
tam někdo bude. Já si tam pustím to ukázat, protože já to nevidím. Dívej se, to bylo dobře. Na tím čidla i na té a tady závody jsou. Ale to není na závod, oni jenom tak řekli, že to bude fakt paráda. Stavej! Dívej se na ty pomoc, na to pomoc. Hej, oni jsou blbí. Oni si pomohli. Ráďo! Ty herečko, jedna, stavej. Mám tam jít já? Kdo je Míša? Však já ho volám taky. Míša. A výběra motorek. Kde je Míša? Viděli jste někdo Míšu? Taky Lukáš. Mami, tačko, dívej na ně. Výměna motorek. Zase se vyměnila. Mami, dívej. To je špatně vidět. Pojď se pak na YouTube se podívat. Hej. Nic nevidím. No tak ne. Já nic nevidím. To nejde vidět. Nevidět, ani Sara nic nevidí. Protože je slunko. Já už vidím. A vidíš, jede někam vendy. Dobré, už to stane. Hej, jsou. Já vidím. No dobře, vidím ho, ale já musím tě ukázat. Jo, protože... To nejde vidět. To nejde vidět. Ale já tam potom nevidím a nevím, co natáčím. Jo. Jedem, Luky. Jo, natáčím. Ty natáčíš volníky. Hanem, Ráďo, jedem. Kde jsou teď? A já, oni tam staví. No, jedem. Hanem, Ráďo, jeď. A jeď tam jeď, tam jeď. Ráďo, pojď zpátky, pojď sem. On je zvyklý. První den zábavy. Dneska přišla. Hej, natáčíš aj mamku. Natáčí mamku. To je uznávané. Co? Kam zdrhl? Vidíte ho někdo? Jo, tam je. Hej, ale tam jde auto. Třeba tam někdo pojede a on bude... On tam nejezdí, on to má 40 jezdí. Co? Že on tam nejezdí, jo. Ježiš!